areálu psychiatrické léčebny v Bohnicích naleznete také neziskovou organizaci Nautis, která se zaměřuje na pomoc lidem s poruchami autistického spektra a jejich rodinám. Klienti tam tráví svůj volný čas, vzdělávají se a chodí na terapie a také se tam stravují. Kuchyně už ale dosluhovala a tak bylo nutné připravit novou. Já jsem mnohonásobně pyšná za to, že na tuto novou potřebnou kuchyň do odlehčovací služby pro lidi s autismem se složili lidé, obyvatelé Prahy 8, občané a jim patří největší poděkování. Kuchyň je především bytelná a zhotovená na míru. To bylo nutné, protože někteří klienti mohou být agresivní a zařízení mají tendenci ničit. Ta kuchyň je specifická v tom, že je masivní a je to kuchyň, která počítá s tím, že tam 20krát za den celoročně vezmeme za šuplík a nerozpadne se nám pod rukama. Kuchyňka je tak od podlahy nová, samotná podlaha, ale paradoxně nová není, ale i to by se mělo brzy změnit. Jsme se rozhodli, že bychom rádi totéž zopakovali i s novou podlahou, protože si to zaslouží klienti, jejich rodiny, neformální pečující, osobní asistenti, protože bohužel i ta podlaha dosloužila. Vzhledem ke specifickým potřebám klientů si v Nautisu vaří sami. Kuchyně musí být bezpečná a pod dohledem asistentů. My tam máme ochrannou síť, přes kterou klienti nechodí, aby se nezranili. A případně, když se chce někdo z klientů zapojit do procesu vaření, tak je tam spolu s osobním asistentem. Slavnostní otevření nové kuchyně na závěr doplnil pan Jiří Šámal, který se vystoupením na melodický perkusivní nástroj hangdrum postaral o zpestření celého programu. Ondřej Švec, Televize Praha.